Krásný den, přátelé, vítám vás u dnešního mimořádného vysílání, mimořádného, protože je s mimořádnými hosty. Mé jméno je Suene a po mé Karol Rašín a po mé pravici je Josef Minařík. No. A já vás, chlapi, vítám u mě ve studiu. A dneska se budeme povídat o příbězích z Československa, o exopolitice, exopolitice v Československu, o tom, co se vlastně za ty leta, co tak jako asi máte paměť, odehrálo. A Karel vlastně zastupuje českou exopolitiku v současnosti a tady Josef je, je vlastně pilot. Takže ty ano. to máš z první ruky. Tak dá se, říct. dá se říct. Takže mě by fakt zajímalo, co kam až vaše paměť bude sahat, nebo co jste kde zaslechli, zažili, viděli, prožili, co bychom jako mohli říct o tom, že se děje v České republice, nebo třeba v bývalém Československu, protože tím, jak všichni sledujeme asi ty zahraniční zdroje a za a hlavně ty americký, tak to tak jako pak vypadá, že jako se nikde nic z ního neděje. Že? Ani, ani u nás, ani nikde prostě u sousedů. Ale já bych řekl, že díky, co tak jako tuším o vás dvou, tak co máte asi informace, že to není úplně pravda. Kdo se toho cho chopí jako první? No, já bych se toho chopil. Já bych se přímo Josefa zeptal, protože ty seš pilot ano. a ty si něco, něco viděl, pozoroval. A to je vždycky důležitý, protože seš profesionální pilot, nebo jsi byl. Byl jsi armádní pilot a nejprve, než nám řekneš, co, co se vlastně odálo, co, co poznamenalo teda tu tvůj paměť tak neobvyklým zážitkem, jestli by si řekl divákům, jak jsi se dostal kojenství nebo vůbec... Ke studiu letectví a podobně. Takovou stručnou jenom. A já tě ještě poprosím, trošku se šoupni k nám, neboj se nás. Jo? Pojď, pojď jako ještě tak. blíž, ať, ať ho tě diváci. A začátky se. jako o letectví byl to takový ten klukovský sen, prostě stát se pilotem, a mně se ho podařilo do důsledku naplnit. Takže v podstatě, jako malý kluk, už jsem ty letadla tak nějak pozoroval, ale ten zájem v podstatě přišel, až přišlo rozhodování po střední škole, kam, co a jak dál. A v té době, kdy já jsem studoval, byla možnost leteckého výcviku jedna jediná, buď na vojně, anebo v dopravní škole v Žilině jako dopravního pilota, ale to pro mě jako podmínky byly dost složitý, tak jsem zvolil tu cestu toho vojenského pilota kdy jsem se přihlásil na Vysokou vojenskou leteckou školu do Košic, která, byla, která vychovávala v té době piloty vojenský. Podařilo se mi úspěšně složit zkoušky a nastoupil jsem v roce 1978 na Vysokou leteckou školu. Tehdy to bylo ještě slovenského národního postání v Košicích, která trvala čtyři roky kde za čtyři roky s nás udělali jakoby nadzvukový piloty, piloty, kde jsme se uměli udržet ve vzduchu s tím nadzvukovým letadlem. A po té vysoké škole potom následovala da další kariéra vojenská u leteckých útvarů, což byl letecký útvar 6. stíhacího bombardovacího pluku v Přerově kde jsme jako uchazeči po ukončení leteckého výcviku ve Vysoké vojenské letecké škole v Košicích, kde jsme absolvovali e, poslední půl rok výcviku již v Přerově na nadzvukových letadlech MiG-21, kde jsme se už dostávali do stratosféry a létali jsme nad zvukem. Pak další výcvik už probíhal dál u bojového pluku v Přerově, kde v podstatě po třech, třech a půl letech jsme byli takzvaně vycvičení na piloty první třídy, kdy jsme mohli zasahovat do bojových podmínek, co se týká meteorologických podmínek, jakoby za všech podmínek ve dne v noci, jak z lety, tak přistání, tak bojový použití, různé manévry, techniky, pilotáže, dušní boje a všechno, co s tím souviselo. No a potom po tom výcviku pak přicházeli k nám, jelikož ty mi 21 poměrně stárali, zastarali, i když svoje, v podstatě svoje si plnili svoje úkoly, ale na tu dobu už to byly poměrně starší stroje, už byly překonaný novějšíma a přicházela nová technika, jednak dožadce, do Budějovic a do té Čáslavy, což byly ty letouny kategorie MiG-23, což byly generačně o třídu výš, jak ty MiG-21. Takže z toho přereva šupajda přišel rozkaz, tak jsem balil kufry a nastoupil jsem v Čáslavy jako pilot na MiG-23 BN. Tam pokračoval jsem v podstatě taky, trvalo to zase další tři roky intenzivního leteckého výcviku, kde jsem se s tím letounem jednak seznámen. Bylo to zase trošku jiná kategorie. Mělo to hejbací křídlo, byly tam docela průšví s tím, že si, s zažil situaci, kdy pilot si zapomněl vysunout křídlo do polopřistání a podařilo se mu s tím opravdu jako s MIGem 21 v šípovitosti 45 300 ale tak, že v podstatě musel udělat go around, opakovaný vzlet, protože to letadlo mělo takovou rychlost kolem 400 km, že by prostě skončil někde daleko v poli. Dobře. Josefe, pojďme se dostat k tomu příběhu k tomu tvýmu zážitku, kdy se to stalo a jestli by si samostatnými slovy mohl vyprávět celou tu anabázi. Jo, je to, je to už hodně, hodně dávno. Neumím to úplně přesně je, zařadit. Pojď, ať si židličku posuň blíž, aby tě to, ať si uděláš klidně pohodlí, ale fakt se namáčkni, protože by diváci nás pak neslyšeli. Zařadit uh, úplně přesně který rok to bylo, ale vím ucela určitě, že to bylo těsně před rozdělením Československa. Mm -hmm. Takže bych to typoval ten 92, 92, 93 tak nějak. Bylo to v jarních měsících, bylo to doben květen, taky už si to přesně úplně nedokážu ty podmínky prostě vybavit přesně na den, ale ten zážitek prostě ten mám v paměti a ten se mnou pak cestoval další celou leteckou kariéru. V podstatě to bylo nenápadný let při výcviku no, na takový, takový let, takovou misi, navigační let po celé podstatě obletu, obletu republiky v noci ve standardní výšce kolem 8,5 kilometrů. V podstatě po startu z Čáslavy, z letiště, po nastoupání výšky směrem na Hradec Králové kolem Hradce otočení směrem na západ. Najednou při to točení ty zatáčky jsem zahlídnul po pravý straně prostě záblesk, první fázi jsem myslel, že v podstatě byly na nás cvičení třeba další stíhači jako přepady nebo něco takového, tak jsem měl dotaz na orgány řízení leteckého provozu, jestli na mě náhodou nenavádí nějakého dalšího stíhače. Ty téměř udiveným hlasem, jako, že ruším z jejich rozjímání a sledování na obrazovce, a co si to vůbec jako představují mít takový dotazy, co kdo tam v tom prostoru je. Takže nikoho nic neviděli, ale já jsem zcela zřetelně prostě prostě ten objekt se zařadil v podstatě do skupiny se mnou. Byl na úrovni, nedokážu to přesně říct, 100-200 metrů po pravý straně, takže jsem na něj stále viděl. Měl jsem ho v vzorným poli zhruba 7, 8 na 7, 8 hodině. Takže, takže ten, teda pardon, druhý hodině, druhý hodině. Takže ten objekt jako byl krásně vidět, svítil prostě žádný hluk, žádná stopa protože jsme byli v té výšce asi 8,5 km. A obloha jasná, mraky pod náma, poměrně zatažíno, ale nad tím bylo jasno, nad náma jasná hvězdná obloha. Prostě tak, že nešlo, nebyla to žádná hvězda, nešlo si to splést prostě s nějakou hvězdou, kometou, něčím jiným. Na základě toho, že v podstatě při dalším letu v podstatě kolem celý severní, západní, jižní hranice naší republiky. Stále, stále jsem ten objekt měl na svý úrovni a stále mě jakoby pronásledoval nebo následoval, držel tu skupinu, dalo by se říct, občas ten objekt malinko jakoby se posunul dopředu, pak jakoby jsem ho na chviličku ztratil vzadu, možná, jestli se někde přemístnil do nějakých polohy a sledoval mě. Takže za zády jsem neměl prostor sledovat, ten zadní prostor, takže jsme obletěli téměř celou republiku. Provedl jsem minimálně pět, šest dotazů na orgány řízení, protože v jednotlivých sektorech jsem se stále přelaďoval na sektorové řízení řídících orgánů letových. A ty stále měli jednoznačnou odpověď, ať si pak už nevymýšlím. Prostě bál jsem se říct, v podstatě, jestliže tady mám objekt, který jasně vidím, který jasně svítí, jasně letí se mnou v podstatě ve skupině a nikdo nic nevidí což pro mě vyvolalo takové obavy. Čili radarový zjištění žádný? Žádný detekce radarový, žádný záznam radarový. Mě na radaru vedli, sledovali, ptal jsem se orgánů říze, a mě vidíte? Ano, vás vidíme, pokračujte na další bod, udržujte standardní výšku, hladinu, pokračujte až a ty, jsi, ty tam máš taky palubní radar, to znamená, ty vidíš, co je... Já, mů... já nemám, nemám. Ne. Nemám palubní radar, takže já jsem... Byl jsi odkázaný, odkázaný, odkázaný na to, co... Nevím, co, co jaký řekla. informace mi podají ty služby řízení ze země. Dokážeš popsat, jak ten objekt vypadal, nebo velikost, nebo tvar? Byl to klasický, jak většinou jsou to takový ty létající talíře. Ale co mě velice zaujalo při tom, jak ten talíř vypadal, odháduji tak z té vzdálenosti kolem 100 metrů, že pod tím límcem měl pás, ale to byla barevná hudba. Jo? Jako nebylo to, jako, že, by, že, by, to svítilo prostě jednotlivý světýlka, ale ta hudba prostě, prostě se to Ty měnilo. K... Jako korona? Ty už máš jako světelnou korunu nebo, nebo duhu, dů, ale duha je duhu ne. Jako, ale, ale to je nesouvislý, ale jako prostě krásný světla. Nedalo se na to dívat, nebo vás to okamžitě přitahovalo. Jo? Mm -hmm. Takže musel jste věnovat pozornosti pilotáži, takže to bylo takový docela zavádějící udržet tu pozornost neustále jako na přístroje a věnovat, si, věnovat se té pilotáži. Aby vás to prostě někam nezavedlo. Hmm. Dokázal by si říct, jak to bylo velký ten objekt, velikost objektu? No, to s těžkostí, ale určitě těch 20 metrů to mělo, průměrům. Čili to bylo větší, jak tvé letadlo? Ano, to určitě. Wow. Tak to je, to jsem. To určitě. Nedržu. Určitě, no, určitě. No. bylo to o něco, jakoby větší. Jo? Jenom pro před, představu uh, rozpětí křídel tvýho letadla nebo nějaký no, můžeš dát to nějaký to bylo kolem těch 17, 18 metrů. Proporce, Jo, a takže, takže to bylo, to zhruba, zhruba bych to odhadoval, ten průměr toho celkového stroje, co to tam. tam to znamená, support... když jsi říkal, je, je to nějaká sféra, v okolí ten vnitř. disk, že jo, tak vlastně ten nejširší... Nejširší hmm. část toho disku byla, bych odhadoval, tak kolem těch, do, do těch 20 metrů. Jak dlouho to s tebou letělo? Právě. Jakoby to na minutu. Docela, docela, docela. Jako pro mě to bylo až šokující, jak dlouhou dobu to se mnou letělo. V podstatě, když to vemu, tak to bylo od té nastoupání výšky a letem směru někde k tomu Hradci Králové. V té to se to ke mně přiřadilo. A v podstatě obletělo to celou část naší republiky hmm. až směrem v podstatě Jihlava. Kolem Jihlavy jsem se vracel jakoby zase do prostoru řízení letiště Čáslav, kde ještě, jelikož jsem měl větší zbytek paliva, byla ještě druhá část mise, prostě kde ještě se plnil další úkol. A celou tu dobu prostě ten objekt byl se mnou v té skupině. Občas, jak jsem řekl, prostě se přesunul dopředu, dozadu, občas se mi ztratil. Ale jak kdyby slyšel, při každém tom dotazu, který jsem vznesl na ty orgány řízení, úplně jsem ho měl tady na té druhé hodině. Prostě byl tam, aby ho viděl. Jo. Je to neskutečné. jsme měli tedy představu i z diváky, kolik to bylo asi minut, teda 10 nebo. No, to bylo tak 45 minut. Jo, Aha, takhle, 45 minut to tě to doprovázelo. Doprovázelo Jinými slovy, o Českou republiku ano. je pro tebe byla otázka, nebo délka tý mise, aby jsme byli korektní. Kolem 50 minut hmm. do hodiny. Jo. Jasně. A máme ještě takový dotaz. Často se stává, nebo vyprávějí piloti, když se setkávají s nějakým takovým podivným objektem že se, když se přiblíží k tomu objektu, tak jim vyplivnou, když to řeknu lidově, přístroje, palubní deska, navigace a všechno. Pozoroval si něco podobného Já tenhle, taky? tenhle úplný zážitek nemám. Jak už jsem sdělil prostě. tady spíš jsem měl ten problém udržet tu pozornost mm -hmm. prostě toho přístrojového létání protože ten pás těch světel té barevné hudby. Prostě to bylo tak intenzivní a tak vás to přitahovalo na pozornost, že jsem opravdu silou vůle prostě musel občas opravdu, mm -hmm. jak se říká, prostě udělat nějaký ty pohyby a přenést to soustředění mm -hmm. do té kabiny toho letounu, abych prostě odletěl tu misi. Ale Abych ještě to dopovídal, celou tu republiku jsme obletěli a šel jsem na tu druhou část, jako týmí do prostoru, kde jsem měl provést nějakou techniku pilotáže, kde jsem dostal určitý rozsah výšky, prostě v tom jednotlivém prostoru, kde už jsem mohl manévrovat, nemusel jsem, jak se říká, držet hladinu a obletět tu část toho prostoru. Teď jsem měl prostor, ve kterým jsem mohl manévrovat prostě a plnit si svý úkoly, který jsem měl naplánovaný. Samozřejmě mi to nedalo. Prostě jako pilota průzkumníka. V té době ještě takový mladý, progresivní pilot. Tak první, co mě napadlo, je, jakmile jsem dostal povolení k plnění mise, druhé části, tak okamžitě prostě jsem si udělal prostě takovou sklopku, jestli půjde za mnou. Samozřejmě on st malinko se otáhl ten objekt a šel ke mně. A říkám, tak jo, tak se na sebe podíváme. Ale jakmile jsem otočil zpátky jako proti němu, mm -hmm. jak to vidíte přesně ve filmech, prostě objekt se zastavil a udělal peng a belprik prostě neskutečná rychlost, nestačil jsem to téměř zaregistrovat, žádná stopa, žádný hluk zmizel v prostě hvězdném obloze. Ještě mě napadá, nespomínáš si na nějakou komunikaci mimoverbální, nebo Víš, jako, že když takhle tě to provází význam, spomíně, tak ne? dlouho jo, a, a nic. No, tak jako, jestli náhodou. Jako, pra, se to s tebou se to nespojilo, jo. Pra, on, možná se pokoušeli, ale já jsem to ne, ne, nechtěl přijmout, jakoby. V té době prostě jsem se toho obával, nevěděl jsem prostě. Hmm. Pro mě to bylo taky dost, dost tajemný a. Věděl jsem, že jakmile začnu ještě víc to dávat do, do éteru, prostě takmile z toho bude problém. Budu muset tyhle věci dál a dál řešit a vysvětlovat. Takže snažil jsem se to nějak nepřijímat. Ne, trošku to vytěsnit. Uh -huh. Ale předpokládal bych, že možná tohle tam bylo. Uh -huh. No, mě šlo o to, jestli třeba později, později si nějak si nevybavil, že se něco dělo nebo že tam bylo něco zvláštního. Později, později jako víceméně tenhle obraz, prostě, a hlavně ten poslední manévr, prostě ten jsem měl, hmm. několikrát mi promítal v podstatě před očima a neustále prostě jsem ten objekt viděl. Jakoby. Jo, ale. Od té doby v podstatě jsem se stal úplně šíleným a Jasně, šíleným. E, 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 Chceš říct, insurm... že to změnilo tvůj přístup? Úplně. Nebo? Úplně pohled a přístup téměř na svět. Ještě mě zajímá, co se stalo po přistání? Stalo se něco? Po přistání se nestalo vůbec nic. Akorát kolega, jeden můj, co přišel za mnou, se mě ptal, co se ti stalo. Já říkám to ti nemůžu říct, nebo bych skončil s létáním. Protože v té době ještě ta situace nebyla těm věcem nějakým způsobem nakloněná. A jakmile bych prostě to začal někde, jsem se toho bál to vyprávět svým nadřízeným a těm turánů by mě začali samozřejmě Řešit, jsem to viděl, Řešit. Neustále by se něco řešilo. A pro mě bylo gro, prostě se poběhl pohybovat v letadle, létat, protože jsem byl v té době ještě takový letec, zdravec, bych to řekl, a, a chtěl jsem být pořád v tom kokpitu. Jo, ještě jsem měl takovou poznámku. V průběhu toho tvýho vyprávění si naznačoval, že jste lítali ve skupině. Znamená to, že, že by vás bylo víc v tom vzduchu? Taky, ano. Ale v tu dobu? V tu dobu, v tu v tu dobu, letadla. V tu dobu jiný letadla byly v prostoru. Ano. Čili ty jsi letěl sám nebo ne? Já jsem letěl sám, jo. ale tohle byla mise jenom moje. Jo. Mm -hmm. Takže to. Ale potom časem a časem, jelikož moje manželka se poměrně hodně zajímá o ezoteriku, tak samozřejmě e, po jedné návštěvě jedné paní prostě mě přesvědčila, že ať, ať tam jdu s ní, že ať se taky nějakým způsobem očistím a takzvaně prosvětlím. Hmm. No a ta paní mi sdělila, že jsem měl v hlavě pomyslně nějaký čip a že jí to dalo hodně práce, hodně práce nějakým způsobem to utlumit nebo odstranit. A dalo by se říct, že v podstatě bych to přiřadil, že se mi to mohlo stát právě při tomhletom obletu kde nějakým způsobem mě to naprogramovalo. A Zane. potvrdila mi to ještě jiná, mhm. zase, mhm. právě. Jelikož těch zdrojů a možností dneska je, protože. Někteří jsou opravdu dobří, ty ezoterici, kteří dokážou se nacítit a, a, a dokážou prostě vidět věci, který, o kterých se nám ani nezdá. Tak v podstatě mi to potvrdila. A říkala mi, že jsem za skončil s dopravním létáním, poněvadž bych tam vydržel ještě o nějakých dva, tři roky díl takže bych zažil velmi, velmi nebezpečnou situaci v dopravním letounu. Mm. Máš pocit, že to nějakým způsobem ovlivnilo tvoji schopnost myšlení jako koncentrace, profes... na té profesní úrovni? To si myslím, že ne, že, že jako, jako profesionální pilot to soustředění tam je a každý jako tu zodpovědnost má jednak za sebe a jednak za ty lidi obrovskou a Aspoň u mě, podle sebe, co můžu já sám Aha. říct, ta koncentrace vždycky byla 100-200%. Skvěle. Měl jsi možnost třeba slyšet, vyprávět nebo něco, jako jo, v podobném Dagardu, ale nemůžu ti něco říct, něco se mi stalo jako tvý kolegy, ať už v tom armádním nebo v tom To právě vedím, se, který... v tom armádním prostě tady věc byla v podstatě zapovězená. Hmm. Nikdo o tom nemluvil, možná někteří letci měli podobný zážitek nebo to, ale nikdo, nikdo se nikomu nesvěřoval. Hmm. Já jsem měl jednoho moc dobrýho kamaráda, který to na mě poznal hned, že se něco stalo po přistání, pak asi za dva dny jsme se sešli, jsem mu to odvyprávěl, on mi říká, teď na to všechno zapomeň, jako by se nic nestalo, protože budeme dál pokračovat v létání. To vypadá jako oficiální přístup od té doby. <laughs> Přesně. Jako, opravdu jako nesetkal jsem se, že by na nějaký úrovni prostě těch těchto neidentifikovatelných létajících strojích by se někdo někde zmínil. Ani jak jsme jako letci jezdili na, na, na léčebné pobyty do jeseníku, kde se to různě upívalo a všechno probíralo. Každý bálčili někdo... jsme mezi sebou, jo. Ale se někdo... tahle stránka věcí, co se děje. Tý... Jasně, ale určitě ti neunikl ten případ z té Vranovské přehrady z toho roku 1989, tuším, nebo 8, tak nějak. Kdy kapitán Česmín Tesařík v tom bojovém vrtulníku MI-16, jestli to říkám správně? MI-24. MI-24, pardon, ne, v tomhle nejsem trakovaný. Jak dostali e, rozkaz vzletět no. proti nějakému nepříteli, snad? Nebo co? Nebo no. jestli si tenhle případ zaznamenal? Ten, to jsem mírně zaznamenal. A zase, zase ty věci v podstatě se dál jakoby do prostoru mezi letce, dál se to našířilo. Bylo to okamžitě, to bylo utlumeno a tyhle věci prostě se snažili nějakým způsobem v podstatě zamést, uklidit, srovnat, aby ty informace... A piloty přeřadit, pokud a pilot možná. někam. Když jste byl hodnej, tak vás povýšili, když jste zlobil a byl neposlušný. Je. vás nechali na místě, nebo vás taky někam přeřadili. Zažil si, že by někdo takhle jako ze dne na den nejspíš jako by zmizel, jako že by ho přeřadili, nebo právě jak ty říkáš, že by si řekl... z dne na den ne, ale že, jako... že bys jsi jako řekl, hele, to je divný, hele, tady ještě včera jsme spolu kecali upívá, tak... u piva, teď, teď je prostě, jo, je pryč. Tak v té době jako ty letci měli různé cesty, jako... hmm hodně se využívala ta zdravotní cesta, že jako hmm. nemohli už jakoby ze zdravotních důvodů sloužit na tom nadzvuku, kde byla ta kvalifikace zdravotní nejvyšší a tam v sebe menší ústav leteckého zdravotnictví zjistil nesrovnalosti ve zdraví, tak vás přeřazovali na jiný kategorie. Nižší třídy byl ohodnocení kvalifikace Letecký jste dostal a tím pádem už jste mohl třeba tady jenom podzvukový letouny, hmm, dopravní letouny. Takže spousta lidí to řešilo tady tímto, touto cestou. Branovská přehrada, ještě se vrátím. A tam došlo vlastně k tomu, že ty piloti, nebo ten pilot vlastně šel s vrtulníkem a oni to, oni to dostihli. A... Jo, to byla posádka tří. Jo. No, ano, tam tam jsou a v podstatě tři. Tak... Je tam velitel, který pilotuje, pak tam má toho palubního střelce, který sedí v té prosklené takové uh -huh. kopuli a ještě tam má palubního technika, který tam obsluhuje různé systémy. Jasně. A, a jestli se to vybavuju, tak oni popsali, že na tou přehradu pronásledovali objekt, který byl doutníkového tvaru. Ano, oni tenkrát vzletěli z Božic možná tu základu znáš, dostali hotovostní příkaz vzletět k neznámým objektu, ano. který měli nejdřív sledovat. A oni, když ho spatřili, tak oni se nejprve teda mysleli, že je to vzlet takový jakoby běžný k nějakým těm hotovostní ultralightům a podobným, co tam jako jim takhle křižuje občas, ale nakonec se jako skutečně měli vizuální kontakt a spatřili teda z těleso dutníkového tvaru, které se pohybovalo nejdřív pomalu, pak rychle, nějak to měnilo směr a měnilo to i i vlastně otočku najednou to udělal. A oni dostali teda rozkaz to nějak sledovat a tam došlo k nějaký situaci, kdy vlastně ten objekt, jak oni pak, jako tady, jak na to vzpomínal ten čestný tesařík, si vlastně s nimi jako začal hrát, že jako by vybízel ke hře v úvozovkách. Mm, že nejdřív letěl tam, pak tam, pak se různě měnil. A nemělo to žádný insignie na sobě, ten objekt. Byl tedy doutníkového tvaru a neměl pohon viditelný. Že neměl ani okýnka nic takového a oni byli už z toho zmatený. A e, potom teda dostávají příkaz, přímo od letovýho, od toho letovoda, jak se jim teda říkalo, ten objekt sestřelit. Ano. A oni tady žijí jako jo, a nejdřív teda na něj, jako by se snažili nalítávat, ale to se nějak furt nevedlo, protože ten objekt byl, Manövroval jako uměl manevrovat mnohem lépe, než teda tenhle ten vrtulník. A pak nějak, když se jim konečně dostalo do nějaký ty střelecké pozice, tak to zase nějak změnilo směr, nebo to letělo proti, proti světlu, proti slunci. Takže zase to nešlo. A pak nakonec vyhodnotili tu situaci, že nebudou střílet, že odmítnou rozkaz, protože pod nimi byla Vranovská přehrada, a to bylo v létě, a tam bylo spoustu Můžeme. lidí, kteří tam koupali a podobně, takže by to mohlo znamenat ohrožení, kdyby něco takového. Tak jako nestříleli, ale nakonec tam vznikla nějaká dramatická situace, kdy ten objekt začal jakoby eh, mířit proti ním přímo jakoby na, na eh, jak se to řekne, ten střed eh, čelní střed čelní střed hmm. přímo na, a dokonce v té knižce protože to je popsaný i v té knižce eh, teď ne, jak se jmenuje tam to vlastně byl první ten moment kde, kde byla ta informace v té knižce a tam dokonce on popisuje čest tesa řík, že i to řízení letového provozu odpočítávalo ty metry, kdy dojde k té kolizi. Tak jako, a ještě problém byl v tom, že oni, ta posádka neměla na sobě padáky. A protože jim to bránilo jakoby v manipulaci a v pohybu v tom vrtulníku, protože byl úzký. A proto jeden z nich dal rozkaz, ať rychle si vemou padáky. No. Ale oni, než se do toho dostali, tak ten objekt byl už na nějakých asi 100 metrů a letěl proti strašně rychle. A těsně před jakoby srážkou udělal takový nějaký obrat, uhybný. prostě uhybný manévr. čili tím bylo jasný, že on na ně neútočí, ale že je nějak zkouší. Nebo je nějak jakoby... Prohokuje. se s nima hraje nebo něco takového. No a oni nějak díky tomu spadli asi o 100 metrů níž a než nabrali rychlost a to, tak ten vůbec zmizel. A pak teda jako přistáli a měli nejdřív obavy, že že odmítli rozkaz, že teda bude nějaký jako postih, ano. ale když přistáli, tak tam přijel rovnou gazík, oni vůbec ani nemohli vystoupit, dostali příklad nějak tam sedět a ten gazík jenom přijel, vystoupil z toho někdo z toho z té kontrašpionáže a jenom jim řekl, dejte mi materiály o letovém záznamu. Všechny jsem. A od té doby o tom nemluvte. A, a, odjel. Takže nic se pak neřešilo dál, akorát e, prostě tyhle dokument, ta dokumentace z toho letu zmizela. Tu si vzali. Ano. A tím vlastně to jako skončilo. Sice ten kapitán 6. teceří tenkrát ještě popisoval v nějakým televizní debatě, že nějak za ním přišli z nějaký kontrašpionáže a že mu dali nějaký dotazník na vyplnění. Ano. A že existuje prý nějaká komise, která to jako zkoumá. Mhm. A tím to skončilo, teda tenhle příběh. To jsem od té komisi neslyšel. Možná, no, že něco jako v Možná to je nějaká ad hoc třeba, nebo... ...složky kontrašpionážní opravdu v té době asi pracovali no, no, více, Proto se tak... jako říká, že tenhle případ byl jakoby nejmarkantnější, co se týče České republiky nebo tenkrát to bylo ještě jako vlastně Československo. Československo no. Protože ani předtím, ani potom se nic takového jakoby nezaznamenalo. Protože to mm -hmm. bylo vysloveně teda vedne. To bylo vedne ano. ještě k tomu. Jo. Co mi přijde zajímavé, když poslouchám to, co vyprávíš ty a to, co si vyprávěl, ty, tak tady mi přijde, že se, že se to jevilo jako hmotný objekt, když dokázali měřit vzdálenost, pokud nebo ji neodhadovali, nevíš. Ne, je to byl hmotný objekt, samozřejmě. No, takže hmotný objekt, když to ty si vlastně popisoval něco, co aspoň z pohledu radaru jako nebylo fyzického, nebylo, nebo z toho to zaznamená. to zjistit, prostě asi to byla nějaká technologie, prostě, která prostě v té době dokázali prostě to eliminovat takovým způsobem, že ten radar to nezaznamenal. Jako. Jediné, co mě jako přemýšlím, jako že pokud to bylo něco, co využívá vlastně nějakého vlastního gravitačního pole, tak by teoreticky to ohlo, paprsky, protože to no. radar to vysílá, tak pošle signál. Jo, chodí, chodí prostě jako signál a, a ono to od... za, tu, za, tu, za otočku nějak To je to... pravda, ale jsou taky objekty, které jsou ovládány myslí, který mm -hmm. které nepotřebují žádný přesně, pohony. Přesně tak. De, ten, který se kdysi snažila sestrovit Maria Orsic v těch, v těch, v těch uh -huh. 30. letech. Jo. Jasně. Teď vemte si tím reverzním inženýrstvím, kolik leta, letounů v podstatě neviditelných no, no. Bylo, vznikalo. Jako, a ta technologie jako to nevyvinuli. Ne, ne, ne. To ne, doslova ne, ne, ne. ukradli. jako. Jo, jo to, to se říká, že ta jo, technologie ta, jako, neviditelnosti jako je ne, teda z reverzního inženýrství. Že pochází. Takže jako věřím tomu, že to prostě ta technologie byla na takový úrovni, že ty naše radary prostě na to neměly. Jako. Tak já možná přidám taky jeden příběh. Nejsem pilot, takže to mám ani, ani ten dotyčný, ale mám to, mám to, jako od důvěryhodného zdroje, aspoň teda doufám, že důvěryhodné. Setkal jsem se kdysi s člověkem, který mi vyprávěl příběh o tom, že jako profesionální voják, respektive profesionální odstřelovač, taky někdy na, v té době, kterou ty popisuješ, to znamená na počátku 90. let, tak byly na vojenský základně, a bohužel se nespomínají název, ale je to někde na pomezí České republiky Slovenská, byla základná s letištěm, aby měli tam prostě detašované tyhle specializované vojenské síly, které jsou jako, jako odstřelovači a říkal, jednou noci, prostě by bylo nějak po půlnoci, prostě obrovský poplach v baráku, okamžitě ven, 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 vemte si pistole, vemte prostě pušky, běžte ven. A že chlap, parta, nevím jestli deseti chlapů, vyběhli na kranvi, která byla zhasnutá a rozkaz od vedletele prostě otočíte se směrem k budovám a prostě kohokoliv, bez rozdílu, šarže cokoliv, je mi to jedno, zastřelíte ho. Prostě nesmí, jo, nesmí nikdo sem a oni říkali, říkal, co, co, blbnou, jako co blbne, jako tady, můžem, jo? tady můžeme, bylo v noci, bylo prostřed noci, nikdy žádný světlo. Ta, jako ten, bylo to ve vojenském prostoru, jak se říkal, hm, divný. Ale prostě vzali to tak, jako že jo. Naši po chvíli jsme uslyšeli ve vzduchu, že nad náma krouží nějaký letadlo a rozsvítila se ta runway. Jenom vlastně na to přistání, jo? což asi se dělá kvůli tomu, aby to nějak jako nebudilo pozornost. A dosedlo, je opravdu dosedlo ten těžký, jedno z těch, těch těžkých ruských nákladních letadel. Taky Antonov. Antonov. A zastavilo. A mezi tím, že přijeli prostě e, nějaký dodávky s, k, s, korbama a na těch korbách prostě byly naskládané věci. Bedny. A pak je nějaká obrovská věc pod plachtou. Já říkám, jako, a co to, jako, kde k tomu přišlo? Já on říká, Hle, já nevím, prostě to tam bylo, bylo to tam. A, a, říká, no, a po chvíli nám řekli, prostě odložte query, pojďte nám to pomoct tahat. A tahalo se to z těch prostě nějak bedny, pak nějaká, pak říkal na rovinu, ale vypadalo to jako nějaká divná loď, prostě nějakým způsobem se to snažili dostat do toho Antonova. A já jsem říkal, tak jako dokážeš to nějak jako popsat, ale říkal, obrovský krabice, obrovský těžký krabice, tahali jsme to v několika lidech, pak nějaká, prostě nějak, nějak to, jsem říkal, a jak jste tam dali tu loď, nebo prostě nějaký ten talíř, jo? E, jako jak to vypadalo. A říkal, hele, já si to nepamatuju, protože už to taky, prostě taky bylo nějaká věčnost, ale prostě to nějak to nadspali do toho letadla. Ale, jak říkal, jednu věc si pamatuju do dneška, ale uvedlo to slovy. Víš, než jsem dělal jako předtím nebo potom, než jsem dělal vlastně u vojáku, tak jsem dělal na jatkách. Takže prostě znám ten smrad, který je, když prostě někde máš kafilérky a prostě hmm. toto. Tak znám, pamatuju se ten pach příšerný. A, a, a říká, my jsme tahli jednu těžkou bednu a ta smrděla ještě hůř. Takže říká, ať v tom bylo, co v tom bylo, bylo v tom nějaký biologický materiál a neslo se to do, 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 do toho letadla. To letadla. Do, letadla. Ale jak jsem říkal, a viděl se, co tam je? Říkal, ne, neviděl jsme a v podstatě jako, a jsem se ani moc neptal, protože byla tam jako dost hustá atmosféra, jo? že se všichni jako tvářili, jako, že kdo no. ho koho zastřelí dřív, jo? jak byli všichni nervózní. A pak jenom ještě si vlastně tady jeden detail, tam mi tam říkal, hele, pak když jsme jako stáli nějak dál asi, tak říkal, hele, viděl jsem, že Lidi vedli nějaký jiný bytosti nebo postavy a vedli je do těch lodí. Já do, do, do toho. Do, do, toho, do, Antonova. do toho Antonova. Do A já říkal jako fakt. A říkal jo viděli jsme to všichni. Všichni se jako na sebe hlídali jako co, co co to mělo být se objevili najednou. Na no, tom, na... Já říkám, a nedušíš, jako, že by někde něco spadlo, nebo tak? Ne, já říkám, vůbec nic, nám nikdo nic neřek. Velitel nám v podstatě ještě pak ještě jednou řekl, ale chlapi, jako jestli někdy něco ceknete, byť jenom v hospodě tak na kopečku v lese vás tam odvezu, odvedu a prostě na místě vás zastřelím a zahrabu vás tam. Prostě žádná, žádná nulová to A prosím tě, to bylo kde? To bylo u nás někde? To, to je na, no, to bylo u nás. To jako se v Čechách, na Slovensku? Nebo... já, je, je to, já ti to pak klidně no, no, do, nejenom, dohledám. No nejenom, město, jestli teda Já někdo se fakt tohle teď v, nevybavím, ale, je to nějaký letiště nebo bývalý vojenský prostor, který byl někde na pomezí České republiky a Slovenska. To si vybavuju velmi jasně. To jediný, vědět. jediný vojenský prostor nejblíž slovenským hranicím byla Libava, což Takže, bylo nad Olomoucem v podstatě a Teď nebudu říkat velk, to, když tak to pak napíšu velk, do titulku pro ty, co by to zajímalo, velk, velk, ale já se to budu muset... Velký tento... vojenský hmm. prostor, kde probíhal opravdu intenzivní výcvik. Jako. Já se musím no. podívat, se to musím pustit. Já ti to pak i dám, protože to je hodně... Máte to, že tam bylo nějakým způsobem uh, prostě ta runway, jo, jakože... Jestli, já jsem se vlastně chtěl zeptat, jako jestli vůbec existovalo... Protože ty polní letiště, ty nějaký letiště, pro nás byly známý téměř. Že ty bys to vlastně mohl vědět, je nějaký letiště, který by dokázalo přijmout autonova a teď nemusím, že to asi musí být ten největší, protože byly různé verze, jo? No, ale stejně pak jako to mohlo být jedině opravdu Jediný dvě letiště, které by v, tam v té hmm. oblasti byly, byl Mošnov a Pčerov. Jako. Hmm. Jinak se mi nevybavuje letiště, které by bylo schopné přijmout toho Antonova. Hmm. Dobrý, tak tohle to schválně do, do vám to chlapi pošlo. Co, co, to, to co, no. co na to řeknete? Co na to řeknete? Já si to jenom prostě pamatuju, že se to stalo ty útržky. I když ty Antonovi je pravda, že dokážou přistát téměř na trávu jo, povrchy prostě. a spevněný povrch prostě. To jsem si to, myslel, že to musí být právě speciální kvůli to, to zatížení. To jsou, ano, to jsou o, tam speciální takový kovový pláty, které zarostou travou a v podstatě by to nepoznáš, jo, jo, že to, je tam louka a mhm. najednou vyběhnou speciální jednotky, roztáhnou kabely, rozsvítí runway prostě. Mhm letadlo přistane, zhasnou a zase to zmizne. Jo. Takže tohle všechno to... Tak jenom vnímám, že tohle je takový jako dost zvláštní příběh a samozřejmě mám to jenom z jednoho zdroje, jako ne, nemám to jak jako ověřit. Ne, mě, mě zaráží ta, ta, prostě ta přistávací plocha. V Ale může být prostě nějak se to odehrá. A ty objekty, objekty zase, zase sami dobře víme, že hodně, hodně Těch objektů, teda, nebo nějakých těch biologických jakoby postav, nebo jak bych to nazval, se pohybuje, zemí a tyhle věci. Takže a to už vůbec, vůbec ani netušíme, jaký prostory jsou a kde, a v jaký fázi prostě akor. Mně to připadá, že ty 90. léta byly opravdu velice intenzivní na tuhle tu činnost. Jak těch buď mimozemců, neidentifikovatelných létajících strojů a té činnosti v podstatě té armády, která nevěděla, co s tím v podstatě. Najednou prostě byli postavený před situací a ještě docházelo k obrovským změnám jakoby v té armádě, v podstatě, že se přecházelo ze systému na systém. Jo takže nik, nikdo to, jak Karel říká, že nikde nejsou žádný záznamy, protože si s tím nikdo nechtěl prostě dělat tu, dát tu práci prostě. A nebyla síla, nebyl velitel, který by řekl tak a chci to tady zápis. Ono a... konců i v tom americkém světě, aspoň tak, jak je nám to vysvětlováno, tak ještě do platilo, že pokud by pilot, stejně jako ty si to popisoval, se zmínil, že něco takového viděl, tak si skutečně koledoval o malé, jo. A nebo jsem slyšel i verzi, že teda ano, dobře, můžeš to říct, ale máš takhle dlouhý formulář, jako odsletěš sem mm -hmm. a prostě no. upíšeš se nějakýma no. blbostma a ještě z tebe udělají volář. Vlastně. vlastně, no, ta diskriminace těch pilotů, ta byla v podstatě všude. To bylo po celém světě, co se týče teda tohle pozorování. Já si teďka dokonce vzpomínám, že mám jedno hlášení, jak teďka o tom mluvíme, z nějakého, já nevím, 29, nebo to já bych to musel najít doma. A tam je přesně, já jsem měl kamaráda, který byl Stewart a ten lítal normálně na těch běžných komerčních linkách. A jednou se vraceli z New Yorku v noci a něco se na ně přilepilo, nějaký červený světlo, já nevím, v průměru dvou, dvou metrů nebo něco a doprovázelo je to přes ten oceán. Oni se vraceli zpátky z New do Prahy, tenkrát ještě byly přímé ano, linky, dneska už snad já nevím. No, a, a doprovázelo je to asi, já nevím, teďka jako si to nepamatuju, protože to mám v tom hlášení, teď si to nevím. Nebyl. Nicméně všimli si toho i pasažéři, Protože ono to, jak ty si popisoval ten tvůj zážitek, tak to bylo něco podobného, akorát, že to bylo malý a bylo to koule. Jo. A že teda ty piloti se nějak jako bavili mezi sebou, vypli tam to takové to, to nahrávání. A že ten stevar tam přišel k ním, protože to taky viděl. A domlouvali se, co jako budou dělat. Jo. Jestli to někomu jako řeknou nebo ne. A pak byli jakoby všichni zajedno, že ne že to neřeknou, že budou e, jako sticha, protože zase e, existovala nebo hrozila jim ta diskriminace, že půjdou v odválu v podstatě. No. Jenom proto, že dají do zápisu, že sledovala nějaká koule. Dokonce ten jeden pilot říkal, no a nezeptáme se teda řídící věže, jestli teda nevidí něco, co... Řekl, ne, že radši to nebudeme dělat. A nakonec to teda vyznilo, e, tak, že se nic nedělo, nikomu nic nehlásili, Akorát on mě to pak jako vyprávěl, dal Asi. mi takové jako hlášení bez jména, samozřejmě hmm. se bál, abych tam někoho nezmiňoval nebo něco, takže to mám jenom já v archivu. To jsem si teďka vzpomněl, jak to ty nebo říkal. Ono, když, když to vemete v potaz, tak tady ty tlaky v podstatě nastaly od té situace, která vznikla v tom Rooseveltu, kde se všechno okamžitě buď zaretušovalo, hmm. nebo převrátilo, ale ta pravda nikdy Nikdy se nedostala na povrch. V no, té nepravdě tak... v podstatě žijeme pořád. V podstatě jo? v tom 1947. Nepravdě... začalo to za, za, zatajování, jo? to, to, to je, čemu se říká cover-up. To začalo vlastně v okamžiku, kdy museli dementovat tu zprávu, že teda mají ten letající talíř v držení. Museli dementovat s tím, že to přišlo z nařízení z Pentagonu, ano. že teda to byl nějaký meteorologický balón. Že? Tak tam začíná ta, ta novodob, to novidový zapírání a popírání té přítomnosti. Jo. Zapírání, po, no a ještě bych se dalo říct, ještě zdůrazně, spíš zesměšňování. Že? Ano, Myslím, že se to, no, to, to, to ještě, pak... to pak, tu pravdu se snažili ano, prostě to pak začaly existovat programy, na dezinformaci médií a na dezinformaci svědků, kteří něco pozorovali, pilotů, kontaktérů a podobně. To byl celý dezinformační program, který vedlo FBI i CIA a měli na to vypracovaný dopodrobná metody, protokoly, no. jak dezinformovat a jak v dokonce si platilo CIA jeden časopis. Jehož jméno tady neumím vyslovit, protože je to sice anglicky, ale a neumím to říct ani v té angličtině. A to byl, to byl, časopis, který se zabýval eh, jakoby ufologií, záhadama a těma věcma a měl přímo za úkol zesměšňovat případy, eh, ponížovat svědky a prostě dezinformovat, aby odradili od tohoto tématu seriózní badatele. Ano. Jo, čili to byl speciálně časopis, který si postavilo si a A oni spoustu těch pozorování degradovali meteorologickými jevy, který prostě vysvětlo. Meteorologicky je v, bahení, v bahení a, a... Venuše, nejlépe, nejlépe, nejlépe Venuše, Venuše, to, to je no. taková jakoby priorita našich astronomů, když se na něj někdo zeptal, co to tam letělo, jak to byla Venuše, to je takový to nejobvyklejší ano. Venuše, prostě. Jo, já, si, já jsem rád za sdílení, protože aspoň ukazujem, že v té České republice, v tom Československu se něco děje, aspoň něco málo. Takže vám chci poděkovat za příběhy, aspoň takhle krátce a za zážitky, speciálně tobě, Josefe, protože ty to máš takzvaně, jak se říká, z první ruky. A tobě, Karle, taky děkuji, protože si vlastně reprezentuješ aspoň nějakou sbírku data, a zkušeností, který za tu dobu, co asi to, co se tím zajímáš, což bych řekl, že je od těch počátků 90. let minimálně. No, ještě dřív, ještě dřív, mnohem no, dřív. No. no, takže vlastně máš nějaký přehled, jo. Já e, pff, jsem svým způsobem překvapený a, a svým způsobem si zase říkám, co toho ještě jako nevíme, jo? co ještě se jako k nám třeba nedostalo, protože si říkám, že když v tom světě tam za, za tou velkou louží se dějou takovéhle věci, tak si říkám, že by bylo dost divný, kdyby oni byli v něčem jako exkluzivní, jo? že by si ty mimozemštění řekli tak, a teď američanům nebo rusům to tak jako tady budeme zatápět, ale jako nikde jinde ne. Takže je, je otázka, co všechno ještě schované někde v archivech, Možná ještě jednu otázku přece jenom závěrem. Jak jsi, ty to i vlastně několikrát zkoušel, jak se vlastně dá jako ty naše úřady jako jsou komunikativní? Jo, to, my jsme se o tom bavili o představce. My už jsme v roce 2012 se snažili oslovit vojenské archívy, ministerstvo obrany a nejrůznější instituce, kde by mohly být takzvaná Akta X, protože byly takový vlny, ve světě, že se odhalovaly akta X. Británie s tím začala v roce 2004, nebo já nevím, kdy to bylo, na, na několikrát a přeci odhalila obrovský archiv těch nejen pozorování, tam byly i případy setkání a podobně, a pak přišla Francie a, a další státy, už jich jasno aspoň 30. Nicméně proto nás to jako inspirovalo a řekli jsme si, tak my půjdeme podle toho vzoru těch ostatních západních států, když všichni teda něco mají, tak my musíme mít teda taky zákonitě. Tak jsme šli touhle cestou těch dopisů na ty archivy, na ministerstvo obrany a v podstatě až dodnes protože jsme ještě podobnou iniciativu udělali teďka asi před dvěma měsíci, kdy jsme i oslovili vojenský spravodajství i prezidenta ohledně teda uniklých archivů a podobně, tak dodnes nám všichni řekli, že nic nemáme není nic, že se nic nezaznamenávalo. A v podstatě od těch 2012 až do 2, 3, 23 2023 byla neustále stejná odpověď. A pak jsem se bavil i s jedním důstojníkem bývalým, teda kontrašpionáže ještě za komunistický éry, který mě řekl jakoby mimo kameru, že nic neměli, že oni nic nezaznamenávali, že jak si ty říkal minule, oni byli tak dezorientovaní z těch pozorování, že nevěděli, co to je, kam to zařadit, co s tím vlastně udělat, a to je, když si vzpomněli, že by to museli hlásit na tamto velitelství, tam toho a ty, že by poslali někoho sem, a to to už by tam dávno nebylo ten objekt, že jo? tak a co že Prostě ta byrokracie, která se na to byla, ano, váže. byla taková byrokracie kolem Takže to odradilo. Že to každýho znechutilo. Mm -hmm. Pak jsem ještě doplňoval, že nám to nestačilo. A dokonce jsme v nějakým 2.15 nebo tak nějak, protože jsem věděl, že většinou... I u těch armádních složek českých, Československa, sloužili takzvaní vojenští poradci, sovětského, sovětští poradci. A že těm se jakoby dávali informace. Co, oni to předávali pak dál. Jim se to odevzdávalo no, v občas. To víceméně takový dohled. Dohled, no. dohled, Tak mě právě napadlo, jestli za tu dobu socialismu právě neexistují ty vojenské archivy, kde bylo nějaké pozorování právě v Rusku. Tak jsme oslovili i ministerstvo obrany prostřednictvím teda naší ruský ambasády už v roce 2015 to myslím bylo a dokonce i ministra obrany tehdy to byl generál Šojgu ten je vlastně možná tam pořád ještě a čekali jsme co se bude dít a skutečně jsme dostali opět přes ambasádu českou která je přes ruskou ambasádu u nás jsme dostali dva dopisy, psadný v ruštině, kde nám přímo Šojgu píše, že nic nemají. Ani, ani oni, tedy z té socialistické éry, ano. když tady měli oni ty poradce, tak ani oni nic neregistrují. A, že ani Varšavská smlouva nic. Polský archivy se ztratili, to tenkrát Bernatovič říkal, ano. ty najednou zmizeli, že jo, ty nejsou. No a Šojgu nám potvrdil, že teda také nic nemají o nás. teda. A. Takže takhle tak to tak skončilo. o nás asi ne, ale... Asi oni sledovali hodně ty jo, věci. To je, ale to bylo o nás. Já jsem se ptal ano. jenom na nás. Ano. Jestli oni Jasne. neregistrují něco, když to u nás není, tak jestli to naši náhodu nedávali těm sovětským poradcům a Jasne. nesměli to dát nám ano. a ty to pak někam si někde archivovali. Tak o to nám šlo a vlastně Šojku nám řekl, že nemá. A kdo to vyprávěl? Možná to si vyprávěl ten příběh, nebo jsem to někde četl u vás na webu na exopolitika.cz o tom, že nějaký ten generál, když se tak jako opil, jo, jo. Ten, tak mluvil no. o tom, že přišli ty školové no, no. No. ze Sovětského svazu no, ano, a to, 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 tady bylo, mít... to je taky taký případ, já nevím, jestli teda máš čas ještě... Pojďme uh, to ještě tam dát, to si myslím, uh, že stojí za to. My jsme se o tom bavili i tady s Pepou. Uh, došlo k tomu, že, uh, co to byla, té, to byla letecká, co to tam bylo v, tom, v té Bechyni? divize. Letecká divize, tak tam, tam prostě někdo, kdo tam sloužil v nějakým 88. nebo něco v, to, v takovým, napsal dopis, který poslal. A teďka teda, já nevím, jestli to mám říct, nebo. Já si myslím, že určitě už je to pravda. Ne, ne, to ne. Prostě po, poslal dopis do záře, protože to byla taková jakoby ufologická skupina. A. To byl dopis, který ta Záře jako schovala skryla před svými členy, aby se to nedostalo jako moc. to. Nám to uniklo, já to zkrátím, nám to uniklo ten dopis. A tam stálo že nějaký voják, pravděpodobně důstojník z té bechyně. Při nějakém sezení kde se pilo, tak slyšel jak generál Diblík který měl trošku už něco vypito, jak řekl, že, teda někoho, že jim něco řekne. Těm ostatním, co seděli u toho stolu a popíjeli s ním. Ano. Že nastala neobvyklá situace před několika dní, že pro něj poslali vojenský vrtulník z Prahy. Hmm. A že ho naložili, on nevěděl vůbec proč, což bylo divný, protože on musí vědět, generál, proč pro něj posílají nějaký vrtulník, o kterým se nevědělo, že má přiletět vůbec. Hmm. Že tam byla nějaká mimořádná situace, že to nikdo nesměl být na ploše a takovýhle věci a nevím. A že se tomu divili i ty piloti, co, co sloužili, že eh, jakoby na zemi i ty mechanici, proč jako vyklízejí prostory, když jako není důvod, ano. přistál vrtulník, naložil generála, odvezl ho na ministerstvo obrany do Prahy, a tam on byl zaveden spolu s nějakými ostatními do nějakého sálu, kde právě byli tyto sovětští poradci a instruovali celý ten sál, kde seděli teda tyhle vybraní, co tam byly přivezeni od někud. Instruovali o tom, že existuje mimozemská civilizace, která pravidelně monitoruje aktivity na Zemi a že teda jsou i nad námi nebo u nás a promítali jim nějaké filmy i nějaké informace. Prostě byl to takový briefing, takový ano. tajný briefing. Ano. A on pak přiletěl zpátky a jak to jako vlastně sám nemohl pochopit, co se to, to jako vlastně dělá. Byl to co že to tak to tam pak jako pustil, když si dal pár teda piv nebo panáků. Takže to byl do, dopis, který napsal nějaký jeho poddůstojník nebo důstojník, těžko říct, už nevím, protože on se nechtěl e, jmenovat, aby si to neměl problém. Takže tohle, byl teda, tohle byla situace, která se odehrála v té kdy teda prokazatelně víme, že tam byl poslán vrtulník pro generála a odvezen byl na ministerstvo obrany do Prahy na mimozemskou instruktáž, kterou vedli sovětští poradci. Což je velmi zajímavé v kontrastu s toho, co ano. jsi vlastně říkal předtím, když ti o ten šojku odpověděl, ano. ale my nic nevíme, my ano. nic nemáme. No, ale on to říkal o nás. Jo? O tom Jasně. našem archivu. Jasně. Což, jako, To, že dělali instruktáž, neimplikuje to, že jsme jim něco hlásili. To, to třeba bylo tajný, jo, rozumíš, nebo já, já jsem se ptal jenom na ten náš archiv, jestli mm -hmm. něco oni nemají, když my to nemáme. Si to Náhodou jsme to nedávali jim a Jasný. on jenom odpověděl na to, že ne, mm. ale neodpověděl na to, že nic nemají, jakože oni nic nemají, nebo že nic takového. to. Jo, na to jsem se ani neptal, no, tak… Příště. Víme dobře, že ty mimozemšťané hodně sledovali právě jednak tady ty nukleární zbraně, prostě ty sila, ty rakety. Jestli nedošlo k nějakým, jak víme, prosakují informace, že dokázali odpojit ty no, systémy. No, to, je, to je na prostě, další kapitolu. To je na další. To kapitolu tohle. tím pádem je to tak vystrašilo, že ještě hmm. v té době prostě museli udělat briefing prostě všechny spojence, no, takže to, to je potom jako ta situace jako úplně jim, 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 jim. Kde jinde. Tak jo, tak já vám moc děkuju, Děkuji za sdílení vašich zážitků, zkušeností a informací, které se k vám dostaly. Přátelé, pokud se vám dnešní vysílání líbilo, dejte palec nahoru, tlačítko odebírat a já se budu moc těšit zase naviděnou a naslyšenou. A věřím, že s Karlem určitě se potkáme na konferenci 17. až 19. listopadu, kde bude mít tvé prezentaci a tebe, Josefe, tam zveme taky. Takže jo, mějte to se moc hezky. Se líste koupil. <laughs> jo, on se koupil. On se koupil, tak jestli jste si ho koupili vy, mějte se fajn. Ahoj!